pokud jste zase naopak v něčem, ano, pokud jste naopak, teď mi tady jde tak myšlenka nebo informace, přesně, jak jsem si myslela. Pokud je to naopak, že vy, některé z vás, zase ne všechny, jste toho muže v sobě, tu mužskou energii v sobě úplně udusila a víte, že tam je, ale nechce se vám třeba přebírat ta zodpovědnost, tak tady jde vidět, že vám to může teďkou v něčem klidně zachránit ten vztah. Jo? Už není čas na to, je to prosím vás asi pro druhou skupinu lidí, protože toto mi nesouvisí vůbec s tím prvním výkladem. Pokud vy jste byli teďkom ve vztahu, kdy opravdu jste nechávali vše třeba zařizovat toho muže, nebo jste chtěli vy se nechat vést někým, a nefungovalo vám to, nešlo to, tak ano, přesně tak, abyste zachránili ten vztah nebo byla šťastná v tom vztahu, tak už o tom nekomunikujte, jo? Už si od toho dejte nějaký jakoby odpočinek a začněte ten odpočinek ukončovat v sobě. To znamená, začněte opravdu dělat to, co chcete, začněte si to organizovat. Pokud vás ten muž neumí udělat šťastnou a vy to stále chcete, ať vás udělá šťastnou on, nebo ať vás nějak překvapí, tak prostě už nečekejte. Začněte ten vztah si zlepšovat vy, začněte pracovat vy na tom vztahu, vy měňte to, co se vám nelíbí, tak prostě začněte dělat. Toto mi souvisí většinou s lidmi, kteří, prosím vás, chtějí nějakou změnu v tom vztahu, chtějí něco změnit nebo na něčem zapracovat, ale nejdou dělat ten první krok. Čekáte na toho partnera, čekáte, že všichni kolem vás se budou měnit, ale vy se nezměníte. To je chyba, to je špatně. Anděl února, už to přestaňte dělat, začněte si pracovat na sobě, začněte tu změnu dělat vy. Změňte to. Jo, tady fakt jde vidět, že prostě vy to vidíte, že tam je něco špatně, ale místo toho, abyste šla příkladem a začala opravdu s nějakou sebereflexí nebo s nějakou práci na sobě, tak čekáte, že to udělají druzí, jo? Že vy se potom třeba nějak připojíte. Ne, je opravdu důležité, abyste začali vy. Takže tady toto byl vzkaz pro nějaké 2 skupiny lidí, protože pokud má někdo tak zamotaný nějak ten vztah, že vám se dělo jakoby oboje, tak dobře, ale já z toho nacituji opravdu, že to byly výklady na nějaké 2 prostě skupiny, 2 typy třeba vztahu a opravdu se nebojte dělat tu změnu a začněte. Tak, mějte se krásně, naslyšenou.